Milí Klatované, běh času je naprosto neúprosný, nelze jej zastavit a máme za sebou takřka celý rok. Rok, který byl provázen mnoha opatřeními, mnoha omezeními a mně se zdá, že jsme každou chvíli na něco čekali. Čekali jsme, kdy se budeme moci nadechnout a začít žít společenský, kulturní, sportovní život, na který jsme byli vždy zvyklí. Úplně jsme se toho nedočkali, přesto mi dovolte popřát vám krásné prožití vánočních svátků a do toho nového, přicházejícího roku vám přeji, aby rok 2022 byl pro vás rokem šťastným, úspěšným a abychom jej mohli prožít všichni společně, bez všech omezení. Přeji vám krásné svátky a úspěšný nový rok 2022. Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych i já vám touto cestou popřál pokud možno klidné prožití vánočních svátků a do roku 2022 vám popřál především hlavně zdraví, hodně štěstí a úspěchů. Věřím, že přijde doba, kdy se opět budeme moci scházet se svými příbuznými a známými, které jsme třeba dlouho neviděli, a že si budeme moci užívat sportu a kultury. Ještě jednou od nás za všechny zaměstnance obecního úřadu šťastné a veselé Vánoce a hodně zdraví. Vážení spoluobčané, dovolte, abych vám jménem Mamocentra Klatovy i jménem svým popřál šťastné a veselé Vánoce. Do roku 2022 pak hlavně hodně zdraví. Dovolte mi zároveň v této slavnostní době poděkovat všem spolupracovníkům, lékařům, lékařkám a jejich sestřičkám za jejich zodpovědný přístup k prevenci nádoru prsu. Dávají tak šanci ženám zachytit onemocnění v časném stádiu a tím i velikou šanci blížící se 100% na úplné vyléčení. Přeji vám všem požehnané Vánoce a zdraví v roce 2022. Za Mamocentrum Klatovy Miloš Chroust. Fitness Dragon děkuje všem svým zákazníkům, že i v této velmi obtížné době využívají širokou nabídku cvičení pro všechny věkové kategorie. Naši zkušení instruktoři přejí všem krásné a pohodové vánoční svátky a do roku 2022 hodně štěstí, zdraví, spokojenosti a pracovních úspěchů. Kolektiv Lékárny na Pražské děkuje svým zákazníkům za projevenou důvěru v tomto nelehkém roce a do toho nového přeje všem především pevné zdraví a duševní pohodu. Těšíme se na vás také v naší pobočce, v lékárně v Dragounské ulici. Společnost Arbo Klatovy děkuje všem svým zaměstnancům, zákazníkům a obchodním partnerům za spolupráci v uplynulém roce 2021, přeje klidné prožití vánočních svátků a do nového roku hodně štěstí, zdraví a spokojenosti. Společnost Česká doprava CZ děkuje všem svým zákazníkům za projevenou přízeň v uplynulém nelehkém roce a zároveň svým zaměstnancům za spolehlivost a nasazení. Přejeme všem krásné prožití vánočních svátků a do nového roku nechť vykročíte v pevném zdraví a pohodě. A pokud vaše kroky opět zamíří k nám, rádi vás bezpečně dopravíme v pohodlí našich autobusů na další výlety. Nabídku hledejte na www.mojecestkadoprava.cz. Těšíme se na nové cestovatelské zážitky s vámi. Česká doprava CZ, váš dopravce a cestovní agentura. Firma Fox Interiér, váš tradiční dodavatel dřevomateriálů pro stavbu a interiér, děkuje všem obchodním partnerům a zákazníkům za přízeň v uplynulém roce, přeje příjemné prožití vánočních svátků a do nového roku hodně zdraví a spokojenosti. www.foxklatovy.eu. Vážení zákazníci, rádi bychom vám poděkovali za projevený zájem o naše služby v uplynulém roce a současně popřáli klidné prožití vánočních svátků. Do nového roku 2022 pak pevné zdraví a mnoho úspěchů v osobním i pracovním životě. Rádi vám opět poradíme s výběrem dovolené, a to osobně na naší kamenné pobočce nebo e-mailem
na který vám zašleme nabídku zájezdů dle vašich požadavků. Pro aktuální informace k zájezdům sledujte naše webové stránky nebo facebookové a instagramové profily. Těšíme se na další spolupráci v roce 2022. Rozleďte se do světa. S námi se neztratíte. Cestovní agentura Jarošík, Exim Fisher Partner Klatovy. Autoškola Odstrčelíková a Winter děkuje svým zákazníkům a klientům za projevenou důvěru v roce 2021 a do nového roku přeje všem hodně zdraví, štěstí a pohody. www.autoskola-odstrčelíková.tv.cz. Kolektiv firmy Elektroefekt děkuje všem svým obchodním partnerům a zákazníkům za projevenou přízeň v uplynulém roce. Přeje příjemné prožití vánočních svátků a do nového roku 2022 všem hodně štěstí a zdraví. Těšit se na vás budeme v naší prodejně, vinotéce, vinném sklepě a e-shopu www.elektroefekt.cz. Společnost VAC Service SRO přeje všem obchodním partnerům a zákazníkům příjemné prožití vánočních svátků a v novém roce 2022 hodně štěstí, zdraví a spokojenosti. Firma Rubáš David SRO děkuje svým zákazníkům za projevenou důvěru v roce 2021 a přeje všem, aby celý rok 2022 byl naplněn zdravím, štěstím a pohodou. Příjemné prožití času vánočního, hodně štěstí, zdraví, spokojenosti v roce 2022 přeje všem svým zákazníkům a odběratelům firma Zeman Color Klatovy, váš dodavatel barev, autolaků a jiných barevných specialit. www.colorzeman.cz. Klatovská stavební kancelář děkuje svým zákazníkům za projevenou důvěru a přeje mnoho šťastných a bezstarostných let bydlení v námi realizovaných projektech. Zároveň přeje všem klidné prožití vánočních svátků a aby byl celý rok 2022 naplněn zdravím, štěstím a pohodou. www.ksk-real.cz. Kolektiv zaměstnanců zdravotních potřeb Diakon Klatovy děkuje všem svým zákazníkům za stálou přízeň a do nového roku 2022 přeje stálé zdraví a hodně pohody. Kolektiv prodejny Zoo Laguna vám děkuje za projevenou přízeň, přeje klidné svátky a do roku 2022 pevné zdraví, štěstí a spokojenost. Obchodní firma Trust Klatovy SRO, velkoobchodní sklad kancelářských potřeb, děkuje i v této nelehké době všem obchodním partnerům a zákazníkům za přízeň v uplynulém roce, přeje příjemné prožití vánočních svátků a do nového roku hodně zdraví a spokojenosti. Těšíme se na vás na nové adrese s pohodlnější parkovací zónou Jateční 839 u areálu Jitona AS před bývalým masokombinátem. www.objednavky.com. Stavební firma Šimáček Stavby SRO přeje všem obchodním partnerům a zákazníkům příjemné prožití vánočních svátků a v novém roce 2022 hodně lásky a přátelských setkání. Apatika Pampeliška vám přeje příjemné prožití vánočních svátků a do nového roku 2022 hodně štěstí, spokojenosti a zdraví. K jeho upevnění vám mohou pomoci přípravky z našeho širokého sortimentu potravinových doplňků, bylinných čajů, vitamínů a minerálů. Za úvahu také stojí možnost využití speciálního diagnostického a terapeutického biorezonančního přístroje BICOM, kterým lze diagnostikovat skutečné, často skryté příčiny onemocnění. Děkujeme za vaši přízeň a těšíme se na vaši návštěvu. www.apatikapampeliska.cz